おい、荷車の中を調べろや。Já jsem Standa Biller a dneska spolu umřeme v autě, nebo ne, na cestě do Europarlamentu, nebo možná taky ne. Umřeme s Filipem Turkem, což je lídr uskupení Přísaha a motoristé sobě právě v evropských volbách. V posledních parlamentních volbách zůstali těsně pod hranici 5% lidé okolo Přísahy policajta Roberta Šlachty. A nyní se tohleto uskupení opět pohybuje okolo této magické hranice při volbách do Europarlamentu. Nevede ho ale tentokrát do voleb bývalý policajt, ale bývalý závodník z auty Filip Turek. S Přísahou se spojili motoristé sobě a jako lídra si vybrali právě jeho. Motoristé vykazují podobný náhodný slepenec tezí a různých představ jako Přísaha, takže vlastně dává smysl, že se tyhle ty dva nesmysly spojily dohromady. Aspoň je to přehlednější. A věřím, že tím třeba otevřou cestu budoucím dalším možným koalicím, jakože by se třeba spojili pěstitelé okurek a chovatelé nutrií sobě. I když tohle by asi dávalo větší smysl. Filip Turek se každopádně nebojí říkat nahlas všechno, co si myslí, byť víceméně dohromady, jak jsem to tak zjistil, je to asi tak 5 vět, které různě obměňuje. A my si je projdeme teda tím pádem dneska asi všechny. Základem celé jeho politiky je totiž teze, že co je dobré pro auto se spalovacím motorem, je dobré pro všechny. A s tím se vlastně nedá polemizovat. Mám pocit, že jeho ideální svět nízkých daní a minimálního státu a smrti socialismu a nemá úplně daleko ke světu Mad Maxe. Kde vám chybí Max, tak tam musíte přidat více šílenství. No a výsledkem je Filip Turek. Ten byl a je hostem nekonečné řady talk show a videopořadů a podcastů, především z té více dezinformační části internetu, kdy z toho extrahuje různé části a těmi zaplavuje všechny své sociální sítě. Obě uskupení ho pak prezentují nejen jako bývalého závodníka, ale také jako politického komentátora. No tak se pojďme na jeho myšlenky podívat. Je to docela náklad. Místy. Oj, nigru manu na kaoširabiro ya! No takže proč teda Přísaha a ti motoristé sobě? Tak nám to vysvětli, Filipe. Mě vlastně začal tak nějak nabádat k politický cestě Petr Macinka, můj kamarád, který založil stranu motoristé sobě. A vlastně já jsem jako dlouhou dobu to odmítal. Vlastně z Institutu Václava Klauze. On je z Institutu Václava Klauze, to je jeho dlouhodobý spolupracovník, dá se říct pravá ruka v mnoha věcech a Petr je můj velmi dobrý kamarád, takže ti motoristé, ten jejich program, to mi samozřejmě bylo vždycky blízké, ale já jako ekonomický poradce Roberta Šlachty je Vlastimil Tlustý, jo? Což je zase jako návrat k těm původním myšlenkám ODS a i tak nějak jako někde už mi to jako uteklo, jak to můžu klidně zopakovat, že třeba o motoristech jsme mezi sebou jako mluvili jako o ODS revival. Takže pohrobci Václava Klause, který dnes v Česku i v Německu fandí otevřeně extrémní pravici. A na Klause motoristé, vlastně tedy i Přísaha, rozhodně navazují i co se týče potírání změn klimatu, respektive šíření dezinformací o tom, že zatím vlastně nestojí člověk. Ale k tomu si ještě dostaneme. Přísaha každopádně oblepila zemi plakáty, na kterých je napsáno, že nás Filip v Bruselu nezradí. No ale co tam nezradí? Třeba zvrátit zákaz výroby aut se spalovacími motory, to beru jako nějakou svoji osobní výzvu, jako osobní válku. Můžete Filipa Turka poslouchat vlastně celé hodiny, což jsem teda bohužel udělal. A tohle je v kostce všechno, co říká. To je celá jeho politika. Pak teda ještě nadává dětskám, že mají deprese, ale k tomu se dostaneme. To, že myslím upřímně to, co veřejně říkám a že ta argumentace proti třeba Green Dealu, kterou jsem vypracovala mnoho let a kterou teď jako po mně kopírují v podstatě všichni představitelé kohokoliv jiného než těch nejhorších progresivistů. O vypracované argumentaci proti Green Dealu mluví tento přísahající motorista velmi často, ale tu samotnou dobrou a výbornou argumentaci velmi dobře tají.
Vesmi se to opírá o dvě věty, a to, že Green Deal nesmysl, a pak o druhou větu, že s tím stejně nejde nic moc dělat. A jediné, co Filip teda chce, je zachránit ty auta na benzín. No ale možná je tou vypracovanou argumentací tohle. A 1886 vyvinuli automobil a 100 let to elektroauto se nechytlo v konkurenci proti běžnému autu. A teď vy poručíte větru dešti, řeknete, že my tady si zakážeme v Evropě auta, tím ovlivníme počasí a díky tomu jako pomáháme Číňanům, kteří mají všechny strategické zdroje na výrobu baterií do elektromobilů a na výrobu všech těch obnovitelných zdrojů, které je potřeba využívat podle Evropské unie díky těm solárním a větrným elektrárnám. Všechny tyto komponenty pochází z Číny. Jo, prostě my z toho nemáme skoro nic. Všechna měď, všechny tyhle ty technické věci, zeptejte se energetiků, zeptejte se inženýrů, konstruktérů, zeptejte se průmyslníků, tyto věci nefungují, nejsou efektivní, bez dotací by nikdy fungovat nemohly. Ano, automobilový průmysl spolu s ropným průmyslem upřednostnili jeden typ auta a to tlačili celý století. A nyní se to hold celý obrací zase. Do Číny jsme hold v rámci Turkem milovaného kapitalismu vyvezli prakticky veškerou výrobu, tedy ano, i včetně různých částí, které potřebujeme v rámci obnovitelných zdrojů energie. Nicméně Čína se kupředu s elektroauty dostala především proto, že se proto rozhodla a vložila do toho veškeré investice, know-how a energii, což už jsme tady probírali v jiném díle, takže já to opakovat nebudu. Čína má určitě hodně nerostných zdrojů a surovin, ale rozhodně to neznamená, že je má všechny, ani to neznamená, že je v jejich produkci nebo u většiny z nich rozhodně není největším producentem. Když třeba Turek zmiňuje všechnu tu měď z Číny, tak není všechna měď z Číny. Čína není hlavní producent mědi, je tuším čtvrtá. První je Chile a pak jsou ještě další dva státy. A taky nevím, jestli to Filip Turek ví, ale ten benzín do těch jeho milovaných aut, tak ten neroste na stromech, my ho netěžíme ve studánkách a rozhodně si ho nevyrábíme sami tady v Evropě, ale veškerý, prakticky veškerý, ať jsem přesný, ho dovážíme. A tím se ten benzín každopádně liší třeba od elektřiny nebo od baterií, což obojí si tady v Evropě, když chceme, vyrobit umíme. No ale dobře, tak Filip Turek možná nemá tu nejlepší argumentaci, jak sliboval, anebo je dobře utajená, ale za to rozhodně ví, jak to všechno zastavit v té Evropě. Já mám tu schopnost lobovat proti Green Dealu pomocí průmyslníků a pomocí lidí z průmyslu, z velkých automobilek, z velkých korporací, takže to si myslím, že je můj velký plus. Takže Turek má schopnost lobovat proti Green Dealu pomocí průmyslníků a korporací. Já úplně nevím, jestli ten kluk, který se teda prezentuje jako politický komentátor, tak jestli tu politiku tak úplně pochopil. Protože ono je to ve skutečnosti obráceně. To znamená, že ten průmysl a ty korporace využívají politiky, aby přes ně lobovali za své zájmy. Turek nám teda tady vlastně říká, že se rovnou nechá zkorumpovat. OK. Když za vámi půjdu a postaví ano. Se tomu Green Dealu nebo alespoň některým částem, ale já bych chtěl vědět kteří, a to určitě zajímá i naše diváky. Pan Zipse, pan Weber z BMW jsou kritici Green Dealu. Je to ředitel Volkswagenu, je to určitě mnoho lidí ze Škodovky, samozřejmě nechci jmenovat, protože ono jim trošičku můžete uškodit. Ale jsou a to jsou lidi, s kterými vy se znáte? Jsou to lidi, třeba Stefana Winkelmana jsem viděl osobně. Jako určitě znám ty lidi osobně, některé znám osobně a některé samozřejmě znám i přes nějaké různé kontakty. Já se v automobilovém průmyslu pohybuju přibližně 16-17 let, takže myslím si, že mě vyslyší spíš a především oni vědí, že já o tom tématu něco vím, že se v tom automobilovém světě pohybuju velmi dlouho. Takže ta jeho superschopnost je postavena na tom, že podle všeho byl minimálně v jedné místnosti s jedním ředitelem jedné automobilky. Tak to je jízda. Tak já doufám, že ho každopádně budou všichni ti ředitelé korporací automobilek poslouchat, když umí tak dobře řídit auto. A poslouchat by ho rozhodně měli, protože Filip ví všechno nejlíp. Všichni, co obhajují Green Deal, nemají žádné technické povědomí, nevědí, jak funguje náš evropský průmysl a nerozumí tomu, že opravdu jako mnoho procent DPH. Toho všeho, toho bohatství, který tady roste, je vytvořeno automobilovým průmyslem třeba konkrétně. Jako ne, že by byl Filip Turek první na světě, kdo si popletl daň z přidané hodnoty s hrubým domácím produktem. Ale když už chce flexit, jací jsou lidé prosazující Green Deal neschopný vemena, který ničemu nerozumí, tak by si možná mohl aspoň nastudovat někde na Wikipedii, jaký je teda rozdíl mezi DPH
a HDP. Já mám schovaný e-mail ze Salzburku z Jaguaru, že prostě jim přišel dopis, máte málo nebinárních osob v kanceláři. Tohle, když už se ti začne dít a když prostě mám dokumenty ze Škodovky, že si mají lidi onikat na pracoviště, že se máš zeptat svého kolegy, jestli ho máš oslovovat mužským mužem. Jasně. A já mám zase schovaný e-maily od tvý mámy. Tak možná z nich třetina nechce pracovat, i kdyby. Ale rozhodně my máme spíš, pokud teda investovat do něčeho, protože ono je to poměrně dost drahé. Já souhlasím s tím, že my potřebujeme určitě jako pracovní sílu, tak my máme spíš inspirovat lidi k tomu, aby měli rodiny. Že? Spíš máme jako inspirovat vlastní obyvatelstvo v Evropě, aby mělo rodiny. A ne, že si jako každou pracovní sílu budeme dovážet. Mě to připadá jako obchod s lidmi, no, to je poměrně neetické. Jo? A navíc ti lidé dělají vždycky velmi ponižující práci ze začátku. A jestli vy souhlasíte s tím, že ve Spojených státech je 11 milionů nelegálních migrantů, kteří fungují jako novodobí otroci a jsou tam v podstatě zaměstnáni za stravu a za nějaký drobný dolar, když někde zemřou nebo něco, tak to nikoho nezajímá. Je to novodobí otroctví, takže má to ten etický problém, etický dosah, to, že vymíráme, to, že vymírá Japonsko, Jižní Korea, to se ví, ti mají ten problém největší. U nás se to dá ještě řešit, protože jako zájem o to mít děti tady je, akorát, že prostě díky Green Dealu, díky těmto věcem ta Evropa je v takovém stavu, že prostě jako mladý člověk dneska nemá sen koupit si byt, protože ví, že na něj fyzicky jako ekonomicky nedosáhne. To jsou všechno věci, protože platíme pořád takovýhle nesmysly. Aha, takže tohle je možná ta promyšlená argumentace ohledně Green Dealu, tedy že Green Deal prostě může za všechno. Třeba za nízkou porodnost, anebo za to, že si lidi nemůžou kupovat byty. OK. Ono možná nechtějí mladí lidé spíše přivádět nové lidi na svět, který se potácí už vlastně za hranou klimatického kolapsu. Ale to je zase věc, se kterou nechce Filip Turek dělat vůbec nic a proto kandiduje do Bruselu. No ale pojďme ještě dál k jednomu detailu. Ty masy těch lidí jsou v pohybu i hodně především díky neziskovkám a díky prostě obchodu s lidmi. Prostě je to cestovka v uvozovkách, jsou to jako tisíce neziskovek, které jsou tím živy. Dokonce v některých těch případech to vypadá tak, že s těmi úřady se perou ty neziskovky, aby ty uprchlíky získali oni. On je to prostě opravdu jako obrovský biznis. Takže jedna z cest je samozřejmě jako absolutně jako zrušit a úplně omezit funkci těch neziskovek. Jasně, neziskovky, které se perou o migranty. Zrušit, to je jasný, jinak nám hrozí úplný konec. Já si myslím, že je nehumánní nechat zaniknout celou Evropu tím, že tady budeme mít desítky, stovky milionů lidí z jiných kultur. Zánik Evropy, kterou ušlapou stovky milionů migrantů a těch jejich kultur. Oni možná ani neuznávají kulturu benzínového auta. Pane bože. Já jenom nevím, jestli všechny ty uprchlíky teda náhodou nevyhání a nebude vyhánět z jejich domovů změna klimatu, která učiní jejich domoviny, což už se dnes děje, neobyvatelnými. Nevím, možná by šlo Turkovi názory ale vysvětlit nějak jinak. Třeba pomocí horoskopu. Co jsi zaznamení? Váha s ascendentem štíra. Takže úplně bestie. Jsi určitě beran, když se takhle ptáš. Jo. To je jasný. To byl ten pán AH taky. Nechce. 20. dubna se narodil pan Zrakovská. Nejste vy oba 27. září, ty vole? Ne, já jsem 15. října. Jsme na tebe moc rozumní. Málo radikální. Já jsem málo radikální z vás dvou, ty vole. No tak jako máš rád tvrdohlavost, hned si se ozval. To má, no. Jsi tvrdohlavý. Jsem? No, ale to není vždycky dobrý. Jako, já vím, že ne. Je to určitě to dobrý, když se rozhodneš třeba jakoby udělat jako horovnou genocidu napříč Evropou, když si ho povede. Když ti všichni říkají, ale to není dobrý udělat. No. Teď už ho nevypípáme, pán toho pána. Rakouska, to jsou ty kořeny staré, dobré, poctivé, pravicové politiky. Trochá té zábavné nacistické genocidy. No ale fakt je, že Hitler by určitě nezakazoval spalovací motory, určitě by tady nevítal žádný migranty, no a rozhodně za jeho času neměl nikdo depresi. Dneska má každý druhý nebo třetí mladý 20, 19, 18 letý kluk nějaký deprese. Já si nemyslím, že nějaký deprese, my jsme se prostě rvali, my jsme jako chlastali, dělali různé věci, že jo, když nám bylo, já nevím, 16, 17, 18, ale nikdo z nás neměl deprese. A přitom jsme žili někde na periferii, někde jsme žili v getu, prostě na jižňáku a byli jsme úplně v pohodě.
A nebyl problém, když jsi neměl jako co jíst, nebo si prostě, já nevím, se moc jako někde něčím jako, nevím, vypil si lahefernetu a bylo ti zle. No neměl si prostě depresi. To je jednoduchý. Když měl někdo hlad, tak si prostě dal flašku ferneta, ale rozhodně, ty vole, neměl depresi. Ale to jako není všechno. Teď čumte. Ale my si teď musíme uvědomit, jako proti čemu stojíme. To už není pravice, levice, sociální demokracie, konzervativní liberalismus nebo něco takového. Ale prostě my stojíme proti lidem, kteří věří, že máme fakt jako někde stovky pohlaví a že když přestaneme jezdit autama, tak to ochladí planetu. Prostě nesmysly, progresivistický nesmysly, kterým nikdo nevěří. V případě takový ty sociologický revoluce, to znamená, že říkají ty lidi, že je 300 pohlaví a takový ty pochody LGBTQ a nevím co všechno, tak na to samozřejmě doplácí lidi si jako z těch menšin na těch homosexuálů. Ale kteří se stydí za tady ty pitomce, reálně. A stejně tak Green Deal vůbec, opravdu vůbec nechrání přírodu, jo? Že ono to je zaštítěný nějakýma hezkýma zájmama. Sociologická revoluce nám přinesla stovky nových pohlaví, což nejvíc vadí homosexuálům. Taking. Jako naštěstí i tohle dokázal Filip Turek spojit s Green Dealem, to je prostě genius. A já si myslím, že on, když jde zakopne, tak nadává Green Deal už za to, že on. Určitě je ale jediným prostředkem, jak tohleto vyřešit nebo vyléčit, spalovací motor. Nicméně Turek nechrání jenom geje před sociologickou revolucí, ale chrání také ženy. No, i když proti jejich vůli. Jo, protože já jsem gentleman, mám rád ženy prostě a rozhodně nemám nic proti nikomu a ať si každý má názor, jaký chce, ale prostě vyjádřil jsem se trošičku v tom smyslu, že když dneska ženský otevřeš dveře, tak ona potom napíše jako feministickou seminární práci o tom, jak se jí to dotklo. Ještě je schopná na tak blbých názorech vystudovat nějakou vysokou školu. A to se prostě dotklo asi 5000 nějakých fanatických feministek, který všechny najednou mi nahlásili pro to. To je to. Takže ono to není, že Meta by se rozhodla, že nás bude sundávat, ale prostě ti lepší lidi, kteří mají pocit, že prostě demokracie vypadá tak, že ty máš být umlčený, tak se na tebe, tak se do tebe pustí. Ať si má každý názor, jaký chce, ale ten se rozhodně nebude lišit od toho, co si myslí Filip Turek, je vám to jasný, vykrávy. Filip Turek je prostě gentleman, tak proč ho chcete spolu s těma dalšíma mentálama umlčet? Ale pojďme ještě na chvilku k mistrovým úvahám o klimatu, protože ty mě taky rozsekali. A víte, kdy začala průmyslová revoluce přibližně? 19. století. 19. století, první polovina třeba. A víte, kdy skončila malá doba ledová na severní polokouli? Tak to už hlavně nevím. Tak vidíte, 1830 přibližně. Takže ono, víte co, ono je to trošičku těžký vzít si jako údaj. Ono bohužel tito vědci tak neměřili tu teplotu ty tisíce let, jo. Ale jsou tady důkazy na to, že v 10. století Grónsko bylo zelené, jo, teď je pod sněhem a tak dále. Prostě ta teplota se mění miliony let, mění se tisíce let. Všichni to vědí, ale ti vědci, co to jako říkají, tak najednou prostě nevystupují v těch médiích. Bohužel je to zvláštní. Wow, profesor Filip Turek právě odhalil příčiny globální změny klimatu. Všechno je úplně jinak. Škoda, že všechny ty vědce, kteří nikdy neexistovali, někdo tak podle umlčel. Ale nejlepší je, myslím, tohle. Představte si, že v roce 2018 už měly být potopený Maledivy a můžete tam furt jít na dovolenou. Já vám doporučuji najít si předpovědi vědců za posledních pár set let. Ještě nedávno teda říkali, že země kole placatá, já jsem slyšel, že je hranatá. A opravdu jako fakt bych na to dával trošičku pozor na tu důvěru těch věcí. Jo. My jsme jako nikdo neurčil, že je konec dějin, že teď jsme jako ti nejmoudřejší, co kdy byli. Když se podíváte na to, že v roce 2000 tady měly být lítací auta, měl být nedostatek vody, ropa měla dojít v roce 1980, pak měla dojít v roce 1990, všechny tyhle ty předpovědi vědců tak se vždycky s absolutně skoro 100% zárukou spletly. Jo, za poslední stovky let. Já nevím, kde vyberete důvěru, že teď zrovna mají pravdu, jo. Vědci tvrdili ještě nedávno, že je země placatá a vypadá jako závodní dráha pro auta. Já si teď nejsem úplně jistý, jestli Filip Turek lije ten benzín opravdu jenom do auta. Jestli ho náhodou nelije také do sebe spolu s třeba s nemrznoucí kapalinou do ostřikovačů. Lecos by to vysvětlovalo. Jako jen tak je podle mě možný tvrdit, že nám vědci slibovali létající auta. Já si myslím, že tady tu vzpomínku si Filip Turek trochu popletl, že mu to možná slibovala máma, když sní přesní dávku. Ale opravdu, pojďme to vzít vážně. Kde vzít jistotu, že ti vědci mají pravdu, že se nepletou tentokrát? Jak bychom to mohli udělat?
Možná se posledních 10 let prostě jen dívat okolo sebe. Prostě jen sledovat to klima vymknuté z kloubu, ten jeden rekordně horký rok za druhým. Možná. Nebo možná se podívat na to, co vlastně předvídal Mezinárodní panel o změně klimatu posledních, vlastně už je to skoro 40 let, kdy se vlastně všechny ty prognózy neustále naplňují a vychází už poměrně přesně poslední 4 dekády. Asi bohužel tedy s výjimkou posledního roku a možná toho letošního, kdy jsme se ocitli už tak hodně za hranou, že si věci nejsou jistí, jak jsme se tam vůbec mohli dostat. No a přitom by se stačilo zeptat tady Filipa Turka a věděli by, že stačí nalít benzín do motoru a nastartovat. Všecko ostatní je přece jedno. Jako každopádně žádný div, že tady pana profesora Filipa si pozvala Zlínská univerzita, aby vystoupil na její půdě se svou dezinformační show. Pecka, ne? Ale jako na závěr tady mám ještě jednu perlu, ale popravdě během tady těch ukázek já úplně nevím, co z toho je nejlepší. Jako je fakt dobrý prostě, no. Každopádně tady mám poslední ukázku, už vás díl ani sebe týrat nebudu. Filip Turek se snaží mluvit k mladým lidem, ale vůbec vlastně neví, co jí má říct, nebo co, jak si představit svět někoho, kdo neuctívá jako své božstvo auto se spalovacím motorem. Co ty děcka chcou? Mají vůbec nějaké sny? Mám dojem, že dnes mnoho mladých lidí má různé deprese a různý špatný pocit z budoucnosti. Lidé nechtějí mít děti z mnoha důvodů, že si to nemohou finančně dovolit, nebo že mají pocit, že to je neekologické, že tady všichni uhoříme. Někteří naopak nechtějí přivést do tohoto progresivistického světa své potomky, a to se právě týká mladých lidí. Green Deal, masová migrace, to jsou všechno témata, která jsou buď děsivá, nebo je někdo vnímá jako příležitost, a já vnímám jako hrozbu, a myslím si, že mladí lidé nechtějí žít v tom, že budou zadluženi po celý svůj život. Přestože jsem se narodil v děsivém socialismu, tak jsem se narodil jako nezadlužený člověk a teď je díky zelené transformaci každý mladý člověk absolutně zadlužený. Nikdo nemá vidinu, že by si někdy koupil vlastní byt, vlastní auto, že by mohl žít vlastní sny. A já si myslím, že to je zcela zásadní pro mladou generaci. Mladí lidé nechtějí přivést děti do progresivistického světa. Ano, mladí lidé určitě nemají perspektivu nějaké hezké budoucnosti. No to ani starší lidé. A určitě nemají perspektivu na nějaké dostupné nebo vůbec nějaké bydlení. Ale za to všechno určitě nemůže Green Deal. A obávám se, že to ani nevyřeší auto se spalovacím motorem. Což je jediný lék, který Filip Turek na všechno nabízí. Možná by Filip Turek mohl trošku omezit vysedávání v zavřené garáži s nastartovaným autem. Já mám trošku pocit, že mu to nedělá na ten mozek úplně nejlíp. Oi, nigiruma no naka o shirabero ya. Ale to je všechno. Já mám pocit, že jsem viděl stovky hodin záznamu s Filipem Turkem, nejspíš se mi o něm bude i znát, i když reálně to byly nejspíš hodiny. I tak mám pocit, že jsem prodělal opakovanou lobotomii. Každopádně, díky za pozornost. Pokud jste to ještě neudělali, Marono, dívej se zkroušeně, rozhodně se please zapojte do naší kampaně. Aktuálně běží kampaň na podporu naší mostecké redakce, což je stále podpora Alarmu, nás všech a tady i Maruny, která má pořád hlad. Určitě má větší hlad než Filip Turek. Dík a zdar příště.